No já jsem si uvědomil jednu věc, když jsem byl pozván do vašeho pořadu, což mě nesmírně potěšilo. Nás velice to taky si to, těší, že jste velice to si toho vážím. A že jsme tady i v tomto divadle, protože v tomto divadle kdysi dávno se dělalo velice dobré divadlo. Ano. A byla tady nádherná mluva. Krásný jazyk český tady se jaksi byl zněl. Pěstoval. Ano, ano, pěstoval. Emil František Burián i psal věty do not. A teďka odešel do hereckého nebe Brousek, Otým Brousek, takřka v 90 letech. A já jsem se s ním těsně předtím viděl, jsem říkal, Otíku, prosím tě, měl by si říct, jak to probíhalo v tom divadle, jakým způsobem ty zkoušky probíhaly. A on říkal, to by nikoho nezajímalo. Já říkám, naopak. Jako to by všechny zajímalo, jak mluvit krásným, kvalitním jazykem. A vy takhle mluvíte i doma? Ale i snažíme se, jako, ale jo. Někdy pochopitelně. Já poběžím s odpadkama. Evínko, půjdu koupit ti něco dobrého. No tak jo, to ne, samozřejmě. Že? Tak to... Ale my máme divadlo Evy Hruškové Jana Přeučela. Dneska jsme zrovna hráli v Trutnově a přijel jsem sem a zase se tam vracím, protože zítra hrajeme v Náchodě. A my se i v těch představeních pro děti snažíme mluvit krásným jazykem českým. Tak protože pro děti to má svůj význam. Určitě, ale nejenom pro děti. Jo. Víte, já si myslím právě i vy jako renomovaný moderátor a herec. Bravo, bravo. Tady už je to všecko na nití. Jako víte, co to je mluvit krásným jazykem českým a i vaše mluva svým způsobem ovlivňuje, jak si obecenstvo ovlivňuje diváky, ovlivňuje lidi. Jo, bym, ale já jsem příznivcem lidový. Ano, ano. Češtiny. Ano. Ale přesto... Protože ta, si myslím, že je krásná. Nádherná. Ale přesto i ta lidová čeština by měla mít určitou svoji kvalitu. To by měla. Ano. A ještě mě zajímá... No, ale zkuste to být a několikrát se nadýchnout. To je... Podívejte, já jsem nedávno byl na Slovensku, já tam dojíždím, tam je herecká škola v Banské Bystrici. Tam taky učíte, že? No, no tak učím. Ale vy máte ty energie, to je obdivuhodné. No, ale vy taky, to si... Já vím, ale že vy takhle cestujete a jezdíte a... Ale no jo, no tak, ale to je ohromný právě u mě takhle všechno poznávat. Víte, já, vy jste říkal učím. Já bych spíš řekl, to vám Ivana potvrdí doma, já spíš se stavím před svý studenty jako budoucí starší kolega, žádný vousatý profesor. Jo, jo. A snažím se jim malinko odkrývat to kouzlo toho divadla, to kouzlo toho hereckého projevu a snažím se jim stále říkat, a to platí nejenom pro hereckou profesi, ale pro jakoukoliv profesi, a to víte velice dobře, chcete-li být dobrý, musíte tou profesí být posedlý. No ale to se vám povedlo. Ano, ano, ale vám taky. Mě taky. Mě taky. Tak no. Jsme oba dva posedlí. Jsme posedlí. Jenové jsou posedlí. Bravo, bravo, bravo. Výborně. Ale a ještě mě... Sklenka dobrého vína je dobrá. Je dobrá. No mimo jiné to... A vy máte rád víno? Ne, já moc víno. Mám rád, ale ne, já jsem si právě všiml, že vy často ho zmiňujete. Ano. Ale vždycky taky v souvislosti se svými vztahy s ženami. To vždycky je, když to čtu někde, nebo to je vždycky úplná idyla. Ať už se Štěpánkou, nebo teď dáme si sklenku vína, svíčky. Ano. To chápu první týden určitě, ale... Víte, pořád? Víte, já si myslím, a to bych doporučoval všem, že vztah mezi mužem a ženou, no. Láska, nádherná věc. Ne, nádherná. No je, na, je. No je, je, nádherná, je. Je velice důležité. Je velice... Děkujem, pánové. Připravte se, ještě bude několik. Je velice důležité, a to jsme si říkali i s Evinkou na vrcholu svého života, když jsme se potkali, aby vztah nestvrdnul, aby nezevšednil. Víte, vztah mezi mužem a ženou by měl být tvůrčí. To znamená stále ten vztah něčím jaksi okořenit, něčím vzrušovat, něčím no dobře, jaksi... ale člověk pak jaksi... už jako někdy je v ouskejch. No jo, jako, ale... že už neví, čím oživou. Ale právě je potřeba... A co svoj... teda, co byste poradili? Svojí fantazii, svojí představivost nějakým... No a co třeba byste ale no, to stačí úplný hlouposti, úplný no maličkosti. Co třeba? Třeba zkuste jednu věc. Jestli se dívá Ivana, tak to tak nebude to, fungovat, no, ale to zkuste jednu věc. Půjdete domů... No. A zazvoníte. No, to a je čekáte, blbý, ale udělám to, no. Čekáte, že no, bude Ivanka... No, proč zvoním, že jo? No, ne, ale
Dejme tomu tuhle danou okolnost. Dejme tomu. No. Honza Krause domů a zazvoní. Nainstruovaný od pana Přeučila. Ano, čeká, že Ivanka otevře dveře, ale vy nebudete stát, ale vy si kleknete. Ano. A budete klečit. Ano. A Ivanka otevře dveře. Co se stalo? Nic. A to bylo vzrušení. Oživuju vstát. No vidíš to, no. No dobře. Tak to je neobvyklá situace. Ne, ale tohle je docela dobrý. To je dobrý. No, ale to je jednou. No ano. No jo, ale to se musí něco jiného. Že druhý nebudu stát na rukou. Dokázal byste to? No, že bych se opřel vozeť v domě, jako... No ne. Ale dobře, ale tak to mám antré. Ano. No, ale pak je potřeba přinést někdy kytičku. No ne, ale co potom? Tak to přinesu kytičku, budu klečet. Pozvat na příjemnou večeři. Já mám pozvat na příjemnou, jako z domu. No z domu. No to jo, to jo. Příjemný dárek. My naopak doma málo večeříme. No tak... A večeříte jako... Někdy jo, to je svátek. Nebo udělat malá drobná překvapení. No koupit by... maličkost. Něco drobného ve zlatě. Něco drobného ve zlatě. Aha, tak si jako překvapivě pumpnout účet. Jako. I tak se to dá říct. Bravo. Prosím, pánové. Ale... Ne, dobře, ale to, co říkáte, to s tím souhlasíme, to jsou okamžiky. Ano. Hezký okamžik, ale jak dlouho z toho vyžiju? Takhle budu klečet, ona řekne, ne, co zas blbneš, já řeknu nic. To mi poradil, přeučil, já to beru zpátky. Ne. A vejdu dovnitř, ale teď jak to držet? Ale jestli to jsou malé. Umět pohladit. Umět říct hezké slovo. A no dobře, ale hezké slovo. Víte, jak na to? To není tak jednoduché. Umět... Ahoj, ty seš tak dobrá. Ne, tak ona řekne, co spil? Ne. V neočekávané chvíli umět říct, dneska ti to sluší. No to já říkám pořád, jak se zahlídneme. Tak vy to umíte lépe, než já. No, není pravda. No. Vy to umíte právě, vy jste takovej mistr toho slavnostního, toho oslavného, bych řekl. Ale podívej, každý to udělá jinak, protože každý má jiný charisma, jiný image. Ale pak třeba sedíme u jídla. Vy si děláte i ty svíčky. Samozřejmě. Ano. Čili vy si rozsvítíte svíčky. Ano, jistě. A užít si to, jo. A kdo to rozsvítí, ty svíčky? No já třeba si rozsvítím. Takhle to děláte vy? Aha. Ano, to vy musíte ten servis udělat, samozřejmě. Jo, to musím já celý no, dělat. No taky, aha, samozřejmě. Tak to padá. No, ale pak ten vztah dostane takový. Jsou hezký kypření. Večery, teda to, abych byl odpoledne doma kvůli večeři. A tam lítal se svíčkama v zástěře. I to je možný, proč to, ne? To u mě hodně stuhne ten Ale já myslím, Honziku, že vy jste tak charismatická osobnost, že najdete řadu různých impulzů, že Ivana lehce zešílí. Že lehce zešílí je možný. Ale nevím, jestli tím směrem, co myslíte vy. Ne, ale já to obdivuju. Vy máte vždycky s ženama takový vztah. Ale ne, no tak moje první žena Štěpánka byla fantastická dáma, to si pamatujete. Ano, pamatuju, jistě. No. Evinka taky, to je dáma s velkým. Štěpánka, Evinka, už ano, ty oslovení. Ano. Ale já mám třeba... Já teda říkám Ivanka taky. Ano, já mám třeba i vynikající manažérku, taky sympatická dáma. Manažerka. Marianka, že jo. Marianka. No. A prostě jako, ten, je to fajn. To a je tak to, plyne, a je to, šťastně. Ale je to prýma, víte, i když jdete třeba si něco koupit. A co říká Evinka na Marianku? Maria? Jo, jsou velice velké přítelkyně, všecko v absolutním pořádku. Holčičky si rozumí. Dámy si rozumí. Ale víte, ono je to třeba i v tom, to se mi nedávno stalo, něco jsem byl někde koupit v takovém normálním obchodě a tak dále, a tý prodavač jsem řekl, děkuji vám pěkně, bylo to velice milé. A ona řekla, pane Přeučil, to už mi dlouho nikdo neřekl. Stačí tohle malinké slovíčko. To zkusím. Zkuste. Musíte budou... mě pak říct, že je ten krám, ale... já udělám myslím, Vánoce. Já myslím, že to bude fungovat, že to bude dobrý. Jako, jo. No, ale to je správný. Ale takže pan primátor je úžasný žák a takže a navíc odstraňujeme moravizmy. Teďka pracujeme, že on říká 7-8. Co říká? 7-8. 7-8. A 17-18. A 17? Ano. 8. No tak to jsme měli premiéra, ten říkal, my jsme, že jo. Ale můj pan primátor už se to včera odnaučil. No ale aby tak to nebyl nervu. Učíš ho kvalitní jazykové mluvě, je to tak?
No prosím tě, asi takhle úplně by to nebylo, protože my opravdu, my jdeme úplně prostě... No oni jsou úplně jiná škola. My jsme jiná škola, no. My jsme ovlivněný... Vy jste moderna, my jsme moderna. Oni jsou klasika. My jsme moderna, vysloveně. Jo. Já jsem skokanka roku v rétorice. S tím, že se ta soutěž neuskutečnila, no ne, ale... to nevadí, to je podle krále Ubu prostě, já jsem vítězka, tady nemusím, já s nikým nesoutěžím, ne, já jsem chápu. Se sama prostě tam katapultovala. Chápu, a nehrozí třeba u toho primátora potom, že když se blíží k číslu 17, že přestane myslet na všechno ostatní, jenom aby řekl dobře 17. Je, ale já jsem spokojená za tu číslovku. No ne, a vy pak zase sedíte a hlídáte si jenom, aby neřekl 17. Ne, říkáme 17, ale on zase udělá další chybu, takže 17 odstraníme a už jdeme na další a další. Další, no ale zase, když to má být ten princip, že co má v mozku, to jde ven, tak jestli má v mozku 17. No, ono, ty číslovky tam lítají na tom magistrátu, to si nemyslíte, to víme. No. Ono to se je sed... To tam je hlavní mluva. Takže tam je dobrý, ty číslovky u mě dobře. Tam je ta kvalita. Já bych nechtěla, aby to vypadalo... že já tady dělám kampaň panu primátorovi. Ne, to ne. To ne. Protože já jsem nestraník, absolutně. A někdo se mě ptal, vy děláte teďka do politiky a já jsem říkal, já dělám pro politika. Ano, ano. Že jo. Ne, ale na druhou stranu, tak když člověk dělá pro politika, tak se trošku asi musí orientovat i v té politice. Nemyslím angažovat, ale musí v tom mít trošku přehled. No ne? Tak já jsem třeba vůbec nevěděla, v jaký on je straně, že jo. Já jsem přišla a říkám, zelený! Jo. Takhle. Protože on udělal... A já jsem jako okamžitě pochopila, že to asi není úplně ono, tak jsem říkala, já jsem červený, ne, to je jasný. Takže no, tak, my se o politice spolu nebavíme. Dobře, to teď máte jeho, ale pak se vám může stát, že se vám přihlásí nějaký ohromně nesympatický. Tak mě už se začínají hlásit ty politici. A překonáte to třeba, když máme... A mě se hlásí samý... Jo. Mladý, no. No on, křupavý jo. Saláti samý. Jo. No, prostě když jsem viděla poprvé pana primátora, tak jsem otevřely se ty dveře a já jsem vůbec netušila a tam já říkám, ježiš, už takový křupeček ještě. Jo. To je termín Jiřího Bartošky, že jo, takový křupavý salát. A kolik vám je? A on říká 34. Já říkám, tak si vyberte. Buď budu milenka vaše nebo maminka. Vybral si to druhý. Maminku vzal. Vybral maminku. No, ale já... Nahlásí hlavně... se další, no ale třeba vám bude nesympatická. No, když mi tak to nebudu dělat. Nebudete? Ne. Já už si můžu vybírat, že jsem skokanka roku. Vlastně úderem 50, která udeřila, vznikají takový nějaký nový věci, ale já jsem vlastně... No ale přece no. Vyhrajete teda kromě tohle povedeného filmu, co popisujete. No já hlavně ještě jsem se... Hraní jste nenechala, kdybyste dostala... Ne, já hraju Tonku Šebenici na Kampě, představení, který režíroval Jarda Dušek. Jezdím s divadlem hned vedle, děláme zájezdová představení, učím na vysoké škole rétoriku. Musím říct, že já... Zas, už to učíte na vysoké škole? No, já už to učím na vysoké škole. To bylo asi to něco jako Plzeňská univerzita. A jo, trochu jo. No já vám říkám, já se živím více zdrojů. Já mám ráda ty peníze, že jo. A tam, kde ty peníze jako koukají, tak já už se tam přišmrcnu a řeknu, nepotřebovalo jste, já bych třeba mohla... Řekněte mi, Jitko, jak ráda máte peníze? Jako... Moc, jo. A jako, jak se to projevuje třeba? Jak se to projevuje? Já mám, to je ta kasa cink. Ano. Já prostě si... No, když je... Třeba ten den, je nějaký den, každý ano. den... A já každý jsem, den jeden. Každý den jeden. A vy byste mohli učit rétoriku. Každý den jeden. A já třeba vím, že ten den něco udělám a vydělám si třeba 30 korun. Všechno, co je plus, je plus. Čili koruna 30, 50, 500 tisíc, to je jedno. Všecko a všechno je plus. A když ten den je něco plus, tak já jsem spokojená. No ne, to závislí na vás, jestli ten den je plus. No, já taky nejsem kráva a učila jsem se. A pracuju. No ne, ale že nesmíte utrácet taky, že jo? Čím méně utrácíte, tím víc je plus. No a to právě v tom, že to je právě to, kde ten otec mě zničil to DNA, kde to židovství se trochu seklo. Jo. Protože on mě ho úplně rozsekal, protože je z Brna, ten můj otec. Představte si, on už není, ale moje maminka pocházela z Mukačeva, ze Zakarpatské Ukrajiny, z židovské rodiny a otec z Brna. Ano. To byste měla být neutrální taková. No, já si myslím, že to jsou dva takový velice silný jakoby protihráči, jo? Ten tomu Kačevo s tím jak se to na vás projevuje? Ty pocím, no tak jak by se to projevovalo, když jsou v Brně, mluvím brněnsky, jak jdu do Mokačeva. No, ale jsi s těma penězma. Jasno, tak to je v háji.
No, s penězma já neumím vůbec. Vy šetříte jako maminka a utrácíte jako tatínek? Jo, já šetřím jako, ne, můj tatínek spíš šetřila, maminka utrácela. No. Takže já mám všechno, já mám samý pojistky na utrácení, protože kdyby náhodou to se mnou teďka seklo, tak aby po mně nezůstaly nějaký prostě nedoladěný věci. Vy jste tenhle typ, co má hodně pojistek? No já mám všechno. Úrazovou? Já mám ne, úrazovou ne. Tam jsem pozor, tam jsem, jako to mě zase ovlivnil Jaroslav Dušek, že to bych přivolala možná. To já ten ne. Ten úraz. Čili no. Protipožární taky ne, aby nehořelo. No já tak... mám prostě pojištěnou peněženku, no. Jak peněženku? No, ty svoje finance mám pojištěný, protože já jsem takhle, abyste si nemysleli, já jsem minus 700 tisíc. Ne, ale no... Jste hodně brněnská. Ale jak máte pojištěnou peněženku? No tak já mám životní pojistku. No. A životní pojistka. Ty nesrovnalosti finanční. S velkou prémií při úmrtí. Ano, no, ano, na ano. Tu prémii se netěšte. Já zase bych chtěla, aby se na mě dobře vzpomínalo. Tomu nevěřte. Já ještě doufám, že budu mít pár let na to, abych to vylepšila. No dobře, takže máte životní pojistku. Ano. To je všechno? No, mám životní, tam je všechno. V té životní je všechno. No to vám říkal ten pojišťovák. No, to mi říkal ten pojišťovák. Oni vám pak řeknou, co tam všechno není. Ale já zase, víte co, já s nima podepíšu smlouvu a zase v té pojišťovně učím rétoriku. Jo, takhle. No, to je reciprocita. Jo, takže no. Vy se odíráte navzájem. A už vám řekli, kolik je ta vaše životní, kolik vyplatí, když tak příbuzný? No, řekli, ale to, já tady mám příbuznýho teďka, tak to nebudu přece říkat, aby se netěšil. Tady mě mohl někdo majznout. Zase se k vám bude hezky chovat, ale nevím, já když jsem se pak dozvěděl, kolik za mě mají vypadat, jak to bylo urážející, to jsem musel zrušit. Cože? No, těch 150 mega je málo? To já nebyla, byla asi na 240 tisíc. No tak, já jsem stejný. Říkal, já jsem jako laciný vojetý auto. To se tak stane, ono když se o to dlouho nestaráte, tak vám pak řeknu, že vám klesla hodnota. Aha. No. Že měla kleslo pH? No a taky... Tak, nebo DPH? Tak, oni taky, čím jste starší, tak... teda s těma prachama řádíte na všech frontách. Ale oni čím jste starší, tím míň vás taky chtějí pojistit. A čím dál tím víc za tu pojistku. No oni dávají takovej seznam nemocí, že jo? A no. Tam je jako, co mě všechno mělo v tomhletom po té 50. bejt. No. A já řeknu, vůbec, ne, nebylo. To říkají pojišťovákům všichni, no. To, a to se v životě ne, neexistuje. No a to dělají v pojišťovně, no já jsem úplně ready. Jo. No ale... Takže vy máte novou profesi... Ale aby to nebylo o pojišťovácích, to mě vůbec nebaví tohle toho. Ne, to nebude. No. Ne, mě to jenom zaujalo, no, že jsem ne. Se chtěl zeptat, jak se na tom s těma penězma. No, no, ale no blbě, tak... no, tak proto makám jak barevná. No, a kde jste nadělala ty dluhy? No, byla jsem nezodpovědná. Jo, takhle vy jste nezodpovědná. No, jsem. No, tak to je dobře, že jste na magistrátu. To oni vás hledali dlouho asi. To bylo k výběrovému řízení. Ven Sedláčkovou, ta je jako my. A vy jste byla nezodpovědná, jo? No tak ježišmarja. Žila jste si dobře? Žila jsem si dobře a jeden italský film, který mě měl zaplatit, nezaplatili. A já se soudím teďka v Římě, jezdím do Říma a tam se lustrujeme. No. A už to docela ty letenky. Ale zní to dobře. Převyšujou. Jo, soudím ty letenky, se v Římě. Mě. Soudím se v Římě, no. A ten soud stojí tolik? No tak to platí ta producentka, která aha, to všechno zavinila, jo, ale jo. Já už jsem v tom za docela dost peněz. No ale tak ta rétorika vám. No to já spolehám na rétoriku, protože... A mohla byste to dělat každý den? Mohla. Co myslíte? No ne, já se ptám. A třeba pět? Ale co jste myslel? No každý den rétoriku. Jo, rétoriku. Jo, vy jste se tak rozdováděla. Jste se tak rozdováděla, až jsme se úplně... Tady vidíte, pane Přeučo, ne, jsem... to on, protože on tady furt skákal a dělal a takovýhle věci a pět Tibetanů a já jsem stála vzadu, takhle jsem se klepala. Ne. A teďka jsem z něj takhle rozdováděla. Ale já jsem tady k vám byl laskavý a takhle byl. To pak dopadne. Ne, ale vy jste fakt hodnej. No já jsem, oni všichni říkají, že nejste a jste.
Tohle je talk show pro silný, rozumíte? No já, mě to zajímalo, jestli si řekneš, tenhle vyzkouším, schválně. Ne, já mám, ale musím přiznat, takhle, já jsem majitel Válečného muzea Sudety. Já to taky, to je další. Zároveň mám několik tisíc exponátů v muzeu a právě když jsem nějak dával dohromady první světovou válku expozici, tak jsem došel tady k tomu klistýru z první světové války, ale ona mu chyběla ta hadička. Tak jsem koupil hadičku a k tomu ještě mi prodali klistýr jeden, ale neměl jsem ten řiťopichový nástavec, tak jsem koupil ještě jeden a teď jsem to měl komplet, ale už jsem měl zase tři ty nádoby. A tři nádoby, to už je začátek sbírky. Díky, ano. A každý sběratel samozřejmě touží potom, aby měl nějakou výjimečnou sbírku, něco, ano, co nikdo nemá, aby se mohl dostat do Guinnessovy knihy rekordů, s kterou teďko jednám. A prostě tak jako jsem začal sbírat klistýry. Ale počkej, to jsi mě připomněl, ty jsi koupil nějaký bunkry nebo co taky, viď? No, já jsem majitel asi 6 bunkrů, no. A co s nima, jako budeš dělat? No, beton je věčný. Dobře, ale se tam stavíš občas. Ano, dneska jsem byl znovu v muzeu. Takhle, já jsem koupil protiatomový bunkr, kompletně vybaven, já to položím. Já jsem koupil protiatomový bunkr, má asi 100 metrů čtverečních. Protiatomový, ale jako on je... On je v domě, v suterénu domu. No, ale je starší, jako ten certifikát, že protiatomový je z nějakého roku, ne? To byl rok 1959, to byl dobrý rok, já jsem se narodil. No. Na Kubě byla revoluce a postavili můj bunkr. Ale jestli by byl i dneska protiatomový, dneska. Ne, já jsem ty těsnění nějak dal pryč. To tam bylo vlhko a zapařovalo se to, takže už jako není funkční. Takže mám jeden protiatomový bunkr, pak jsem koupil nějaký pozemky pod Řopíkama, takže tam mám 1, 2, 3, 4, 5 bunkrů Řopíků, pak jsem vyhrabal jeden. To jsou ty z 38. a 37. roku, když se dělala ta obranná linie proti Německu. A co s tím budeš dělat? Co s tím budu dělat? Opravím to a až... Takhle, já jsem z Mostu a tam vybagrovali město Most, ano, a ty z toho napouští obrovské jezero. Ano. A na hraně toho jezera je silnice, tam bude cyklostezka 10 kilometrů a na té hraně jsou ty bunkry. A já jsem 2 roky dělal geometrické plány, zaměřoval jsem pozemky a koupil jsem průběžně nenápadně všechny pozemky pod těma bunkrama. Takže teď jsem armádě sdělil, na mých pozemcích vám stojí bunkry, tak mi koukejte ty bunkry převíz do majetku, protože stojíte mi na pozemku. A oni řekli, jako, že jo. Že se to rádi zbavějí, ne? No, tak ono jich tam moc nezůstalo, asi jenom 12 na tom mosteckém okrese, tam se to tou těžbou všechno zlikvidovalo. Pak mám jeden bunkr německý, Onemann bunkr, a teď jednám, ono to trochu složitější jednání, chtěl bych přivízt bunkr z Albánie. Ty bys ho chtěl koupit a dovízt sem, jako. Hoxha tenkrát byl trochu šílený, tak tam na 3 miliony obyvatel postavil 1 milion bunkrů. Tam je to taky hříbečky, tam je to všude, kam se člověk podívá, tam jsou bunkry, takže já jsem nějak jednám s tím velvyslanectvím a... Jenže... A jakože by ten bunkr se dal převízt, to nejde, ne? Ten bunkr je složený, to jsou 2 kusy betonu a na tom jeden takhle ještě 3. kus jako hříbeček, to je pro jednoho člověka, jo. Takže ono to může mít nějaký 2,5-3 tuny maximálně, takže když vezmu plaťák, naložím to na plaťák a převezu, rádi se toho zbaví, akorát se to musí zorganizovat. Ty bys dokonce mohl začít velký obchod s albánskýma bunkrama, že jo? To teoreticky to nejde, protože ono ta doprava bude náročná a vůbec to domluvit, protože tam se každý úplatek, to je takový zvláštní stát. No dobře, a do toho máš ještě to muzeum, jak říkáš? Do toho mám muzeum, no samozřejmě. A to máš kde? To mám právě v tom bunkru. V tom bunkru. V tom velkém 100-metrovém. No a to jsi začal sám dělat, to muzeum? No. Jo. No manželka říkala, to se ti nikdy nepodaří udělat muzeum, to je zbytečný. To byla největší výzva, viď? No, ale já jsem se potom... Já jsem se potom rozhodl, že to dokážu a úplně náhodou. Což je, zůstala s tebou, paní? Jo, tady někde sedím. Jo, dobrý večer. Na někdy se to povede, akorát ta paní odejde. Ona se taky urazí, že mu to vyšlo někdy, víš? To ne. Ona vždycky říká, musíš mi to popsat, abych věděl, za kolik to mám prodat, až teď nebudeš. Jo. Jo. Takže ono těch věcí je opravdu hodně. Ne, seznamí teď... tady s Jitkou. Já mám... Si budou rozumět. Já vlastně potom, když člověk začne sbírat a má toho víc a má už pak nějak auta a kanony a takový nějaký ty větší věci, tak to najednou zjistí, že to nemá kde dát. Takže mně se podařilo někdy před 10 rokama koupit v Horním Jiřetíně dům z pozemky,
No a teď jednám nějak, teď ta šachta to tam chce zbourat a oni chtějí ty limity prolomit, neprolomit. Ano, takže ano. Já jednám, že bych to prodal, ten barák. A teď minulý týden předevčírem jsme se byli podívat na nějakých pozemcích, že bych koupil pozemek a postavil halu a tam vzniklo potom velký muzeum. A když to mám všechno takhle připravené, tak do toho přijdou nějaký praštěný zelený a zastavte limity, zastavte, jak ti doháje, prostě, ať to zbouraj už konečně. Potřebuji nějaký ty miliony, ne, jo, na ten barák. To by se to hodí, ty spoleháš s tím, jak furt ubourávají, že no jasně, dostanou. Že mi odhrabou ten barák, vyplatí mě, já si postavím velkou halu, bude nádherný velký muzeum v Mostě. Na to se tam v kraji spekuluje, kde budou hrabat, ne? U mě za barákem, já už tam mám to rypadlo. Ty jsi tam připravený. Jste tam taková parta, co spekuluje, kudy půjde rypadlo, ne? Ne, my víme, kudy půjde rypadlo. My jsme jako všichni připraveni, kolegové, sousedi už to prodali, staví si nový domy. Jo. Je to otázka jenom času. Tam to nemůžou zastavit, tu šachtu. To, tam by lidi neměli práce, vy byste v Praze neměli čím topit. No ne, ale že se furt vedou diskuze, ty limity, prolomy. Vy jste pro důrazný prolomení limitů. Tam. Ty limity vedou ty takový ty ekologové. Jo. Přijďte se někdy zeptat těch lidí v tom Horním Jiřetíně, ty mokrý plesnivý baráky, co tam jsou starý. No ono je tam ještě jeden problém. Je jako, když už se vrátíme k těm Sudetům. Víte, vlastně celý Jiřetín jsou bývalý baráky po sudeckých Němcích. Ano. Jo, oni všechny šmajem vyhnali odtamtáť a ty lidi potom přišli po válce, vzali si levně baráky v Horním Jiřetíně, aby to měli blízko na tu šachtu, kde všichni makali. Takže on tam potom makal, hrabal uhlí. Když se dostal do penze, tak akorát se dohrabal ke svýmu baráku a najednou, ha, zastavte šachtu, já tam mám barák. Jo. No, říkám, tak si to měl koupit na horách. Ne, on si ho koupí hnedko na kraji šachty. To taky nápad, že ta šachta samozřejmě tam jednou dojde, ne? No ne, takhle má tam dojde všude, ne? Ne. V Jiřetíně. No, v Jiřetíně jo, ono je to po kousek dál. Tam a to muzeum ohrožený to, nemáš teda? To je v Mostě. No to muzeum. To je v Mostě, to já bych to ne to. No. A ten Most je taky samozřejmě úžasný. My tam máme ten Chánov. Včera jsem jí dopsal. Co? Knihu. Jo. Já jsem napsal knihu Šmoulové z Chánova. Šmoulové z Chánova. Úžasná věc. Jo. Moje prvotina. Takže takové zkušenosti, které člověk má z té realitní kanceláře, kde člověk pronajímá byty. A takové ty zkušenosti s tím cikánským obyvatelstvem jsem tam tak nějak zapracoval do té knížky. Poradna pro realitní makléře. Ne, takové ty zkušenosti. Takhle, já mám kamaráda a on kupuje domy, ty domy opravuje a pronajímá byty. A tenkrát to asi všichni znáte, jak tam byl ten průhledný panelák. A město ho chtělo zbourat, město Most, a zjistilo, že ten zbourání stojí 3 miliony korun. Ale město Most nemělo zbytečný 3 miliony, tak je tenkrát napadlo někoho, že by ten panelák mohli prodat. Tak to nabídli za 1 korunu. A ten kamarád si skočil na udičku a chtěl koupit panelák v Chánově za 1 korunu. A já mu vysvětloval, proč nekoupit panelák v Chánově. Říká, to je 33 bytů. Říkám, ano. On říká, založil si firmu Romstav SRO. Já říkám, dobře, tak založ firmu Cikánstav SRO, ne? A tak tam jako diskutujeme a on furt jako říkám, dobře, tak já založím firmu Skinhead Security SRO, která bude tvoji firmu Romstav SRO hlídat a tak dále a tak dále. Až celý to potom graduje, kdy já mu vysvětluju, proč to nekoupit, jaký je v tom riziko. Jo, riziko. Jo? A tam je krásný ten moment, ty Šmoulové z Chánova. No tak ty to píšeš jako znalec toho prostředí, jako tvůj pohled na to? Já jsem čekal, že se mě zeptáš, proč Šmoulové. Ne. Ne. To je snad jediný, co mě na tom nezajímá. Já jsem s ním diskutoval. Ale jestli, no ne, tak, jestli to ale potřebuješ říct, tak to řekni. No to je totiž to kouzlo, to, který vy tady v Praze nevidíte. Šmoulové jsou modrý. Oni nejsou všichni z Prahy, pozor. My si kupujou lísky z celé republiky. Šmoulové jsou modrý přeci. Ano. A cikáni nejsou modrý. Ano. Tak. Nám se tam tenkrát stala taková šílená věc jednou, že oni jak neplatili v těch bytech nájem a byly tam dluhy, tak oni jim vypli teplou vodu a dobře, no tak se umývali ve studené vodě, oni jsou velký kachny. A pak, když najeli topnou sezonu v zimě, tak najednou zjistili, že se jim ztrácí voda, ztrácí se jim dlak. Tak běhali po těch trubkách, že jo, všude okolo toho výměníku, kde to teče, ono to nikde neteklo. Tak furt nevěděli, jak je to možný. A pak zjistili,
že oni ty cikáni v tom Chánově, jak neměli tu teplou vodu, tak se napojili na ty radiátory a z těch radiátorů pouštěli hadicemi teplou vodu z těch radiátorů do vany a v tom se koupali, aha, že jo. A teď najednou ty polní museli se napouštět tu teplou vodu a ono to stálo peníze, voda, ty to účtovali městu, ty byli naštvaný. Tak někoho tenkrát napadlo, že kdyby tu vodu obarvili, tak by se v tom ty cikáni nekoupali. Tak někoho vtipně napadlo, že tam frknou modrou skalici. Tak tam dali modrou skalici, která důkladně obarvila tu vodu v těch radiátorech, ale zároveň obarvila důkladně i ty cikáni, co se koupali v té vodě. A když potom teda ty chánovský cikáni chodili, tam jsou mostecký a chánovský, to je trochu... Takže ty chánovský chodili do Mostu na sociálku si pro ty sociální dávky, tak jim ty mostecký je zdravě, lačo džive zhromale šmoula. Jako buď zdrá cikánský šmoula, aby byli nešťastní, protože byli modrý, no tak pak... Takže proto na to, tam jeden z těch příběhů té knížky je Šmoulové z Chánova na památku z těch modrých cikánů, který jsme ale tam měli. Promiň, to mě nemohlo ani ve snu napadnout, že to má tak komplikovanou genezi, ty Šmoulové. A si myslíš, že píšu scénář, nebo co? Píšu knihu? Ne, já myslím, že to je taková metafora, víš, že jsi tak jako hýřil ve fantazii. Oni fakt byli modrý. A největší, nejhorší na tom měli ty děti, ty to těžce nesli. Těm se ve škole smáli, že jsou modrý. Tak to bude. No. A hlavně potom si viděl na ulici, který je z Chánova, který je mostecký, protože... Modrý Chánov. Ale víš, to jako se dávají ty bezpečnostní barevné patrony na peníze. Tak si představ, že v Česku by se každá krádež dala barevně označit. No. To by tady bylo barev hodně všude. No. Tunel Blanka by byl sebe hýřil barvama úplně tady v té Praze. Buď citlivej, kid, jsem ona v tom trošku jeden. Pardon.